Tady tahle slavnost pod názvem Národopisná slavnost Františka Svobody a teď nově Josefa Trávnička se poprvé konala v roce 1983. Má to být taková připomínka místního sběratele folkloru Františka Svobody. Je to jméno, které možná už mnoha lidem dneska nic neříká, ale byl to člověk, který vlastně zasloužil o to, že my dneska máme veškeré národopisné bohatství uchované nejenom v písemné podobě, ale taky i v archivních záznamech a máme vlastně v povědomí všechno, co tady Líšeň vytvořila v oblasti kultury a folkloru. A protože pan Josef Trávníček vlastně šel v jeho stopách a přijal tu jeho základní myšlenku uchovat tyhle všechny věci, dělal něco podobného jenom o nějakých 100 let později. Dneska máme už 17. ročník této slavnosti a protože bohužel papa už není mezi námi, tak od roku, kdy zemřel, tak se začalo potom do názvu této slavnosti přidávat i jméno slavnost Josefa Trávnička. Letos jsme tady viděli především soubory, které patří k Líšni, to znamená od nejmladší generace soubor Líšňáček, pak soubor Stará Líšeň, viděli jsme cymbálovou muziku Líšňáci, která doprovází tyhle soubory. Každý rok se zve nějaký host tohoto pořadu, takže třeba letos to byl právě soubor Kořeňák z oblasti Malé Hané a pak samozřejmě hlavní dospělý soubor Líšňáci. Vize souboru je pokračovat dál ve folklorní práci, kterou tady Pepa začal a po jeho odchodu se celý soubor semkl a povedlo se všechno rozvíjet a pokračovat jeho práci dál, takže ta vize je zůstat a vydržet a pokračovat ve folklorní práci.